Budete dělat reálný projekt pro reálný podnik s reálným dopadem do průmyslové praxe. Takže pane proděkane, lidé se ptají, co je toto environmentální inženýrství. Je to nějaký modní trend převlečený za strojařinu? Ne, určitě to není modní trend ani žádná modní vlna, protože já to vnímám jako spojení technického myšlení špičkových technologií právě za účelem hledání nových řešení, které jsou udržitelné pro naši planetu. A co budoucí studenty čeká na oboru? Je to problematika z oblasti cirkulární ekonomiky, energetiky, chemie, recyklace a dalších věcí, kde se vlastně dozví, jak taková řešení vlastně vytvářet, implementovat a užívat vlastně do života zejména pro naše průmyslové partnery. A co uplatní po vystudování tohoto oboru? Nebude ze studentů specialista, který vlastně firmy nebudou chtít? To bych se vůbec nebál, protože vlastně tento obor vznikl právě na poptávku těch firem, kde je potřeba těchto specialistů do výrobního procesu. Děkuji moc krát. Rádo se stalo. Tady slyšeli jste to sami. Přihlašte se na nový obor environmentální inženýrství a technologie na Fakultě strojní Západočeské univerzity v Plzni.